Popsat Romana Vaňka, šéfa Pražského kulinářského institutu, vůbec není jednoduché. Gurmet, který nade vše miluje kvalitní jídlo, ale taky autor mnohých výroků na téma Čechů, které jsou mnohdy drsně vtipné a rozhodně nekorektní. A v tom možná spočívá jeho kouzlo. Vidět ho naživo, s jakým zápalem a euforií mluví o jídle, jak gestikuluje, jak se směje, anebo zlobí, když s něčím nesouhlasí. Jeho syrovost dává tušit, že před vámi stojí skutečná osobnost. Prostě Roman Vaňek. Tak tohle je, Jolanko, naše království. Každodenní království. Tady pořádáte kurzy, tady vaříte. Tady pořádáme kurzy, tady vaříme, tady se to prostě všechno odehrává. Tady píšeme tu historii, rozumíte, jo? Pražský kulinářský institut funguje 8 let? Funguje velmi dobře? 10. ledna 2008 jsme otevřeli úplně historicky první kurz. Na Husákový narozeniny, ne kvůli tomu, ale jenom protože já mám 11. ledna narozeniny. Já 12. Vy 12. to byl velký leden. Tenkrát. 69. 69. Velký leden. Vy děláte kurzy pro lidi z ulice a taky pro profiky, kteří si potřebují doplnit nějaké dovednosti a mícháte je mezi sebou? Jo, někdy jsou zamíchaný, protože se nebojí přijít, když skutečně něco neumějí. Jo? Pane Bože, jídlo nebo gastronomie je věc, kde se skutečně každý jediný den můžete naučit něco nového. A to je nekončící proces. V gastronomii se prostě furt učíte, protože to pořád jde dopředu. Kořeny zůstávají stejný, ale jídlo jde pořád dopředu. Že jo? A u nás učí jak lidi ze zahraničí, tak elita téhle země. Pořád jakoby přichází noví lidé, kteří mají co říct. Máme přednášky, je toho prostě strašně. My máme přes 200 druhů kurzů vaření. Pražská kuchařka, hele, to byla taková náhoda. Já mám pocit, že to je moje už snad nějaká 12. knížka. Už jsem někde o sobě přečetl, jsem grafoman. Jo. Pražská kuchařka je zajímavá tím, že to jsou vlastně příběhy. Příběhy lidí, které za prvé znáte, předpokládám. To jsou příběhy lidí. Jo. A tu a tam se tam teda objeví nějaký recepis. Protože já miluju historii. A historie gastronomická mě obrovsky baví. A tak já jsem říkal, sakra drát, tak teď tady žiju, tohle to město znám, tak já udělám pražskou kuchařku a udělám ji jako kuchařku příběhu. Příběhu lidí, jo? Tam jsou vlastně příběhy lidí, kteří se nějakým způsobem věnují gastronomii. Jsou tam skvělé restaurace, skvělý šéf, kuchaři. Já jsem to udělal tak, že vlastně vy máte možnost mávnout kouzelnou hůlkou a zastavit čas, protože všichni honíme čas. Nikdo nemáme teďko čas, jo. A teď se ten čas pro vás zastaví a vy mě vidíte, tak se chytneme za packu a jdeme se projít městem, kde se zastavil čas. Jo? A potkáváme řezníky, uzenáře, pekaře, hoteliéry, výčepní, barmany, baristy, ale potkáváme je, ne že jdete uličkou a potkáte všechny restauratéry a pak jdete jinou uličku, ne, vy je potkáváte na přeskáčku, protože nikdy nevíme, kudy do toho města vejdeme. A proto ani tahle knížka nemá řazení. Vy prostě jenom otevřete kdekoliv a čtete. Jo? Kávaře, že jo? Pekaře a čtete vlastně jejich příběhy. Z téhle knížky je prostě poznat, jak v určitý době lidi žili, jak chodili oblíkaný, jak přemýšleli, za kolik co prodávali, takže tam najdete dobře kulinařinu od denního rohlíku až po dobrou kávu a nějakou třeba restauraci nebo jídlo na Pražském hradě, co je nějaký prezident. Ta vaše gastronomická filozofie je vlastně docela jednoduchá. Pokora k surovinám, které jsou pokud možno lokální a opracované tak, aby vzniklo skvělé jídlo, které ale vlastně má tu tradici tady. Je to tak? Je to naprosto tak, jak říkáte, akorát, že to jsem nevymyslel já, to by byl fakt teda velký kluk, jo. Ale to je jasně, protože hele, my jsme se tady 40 let na jídlo vytahovali, že jo. My jsme, a teď jsme měli sny a snili jsme o tom, jak tamhle jakoby na tom západě se ty jídla prostě dělají skvěle a jak je to skvělý, takže jsme si vymysleli takový ty různý alá něco, že jo, a ano. Teď jsme vždycky zbastlili něco dohromady z různých koření
a naházeli jsme vlastně pátý přes devátý do toho talíře. Protože špatnou surovinu jsme se snažili prostě nějakým způsobem přepačukovat něčím. A když jsme něco prostě neměli, jak jsme to něčím nahradili. No jasně, no. Ale to už dneska není potřeba, že jo. A my teď žijeme nádhernou dobu, protože my si jako Češi začínáme uvědomovat, že mrkev může chutnat, jo. A že může zpívat svoji vlastní písničku, že brambora může chutnat, že kus dobrýho masa může chutnat, že troška vína stačí, nějaká bylinka. Já vím, že to furt jakoby nás pár omílá pořád dokola, ale je to pravda. Jo. A já to vidím v našich kurzech vaření, kdy lidi potom řeknou, já vůbec netušil, že je to možný jenom z takhle málo věcí dostat manu. Že jo. Mm. Ale je to pravda. Proč je tak málo šéfkuchařek? To je jednoduchý, když tahle ta práce je, to je prostě terror a punishment fyzický, to je strašně náročný fyzicky a psychicky, jo. A dřív nebo později holkám začnou tikat hodiny, jo. A musí přijít rodina. Přírodu nelze ošálit, to jsme si mysleli před mnoha lety, jo. Hele, v genech máme jenom tři věci. Jsme lovci, jsme sběrači a jíme v tlupě. Holky, ty jsou tady od toho, aby vlastně dřív nebo později schránili ten rodinný krb, že jo? To teďko, já si že nesmírně vážím, to teďko nedehonestuju pro boha živýho nějakým způsobem. V žádný případě bych si to nedovolil, protože dyk kvůli vám, ženám, my skládáme poezii, že jo, posouváme hranice vesmíru, píšeme písně, skládáme básně, pějeme na vás ódy, že jo. Od toho my jsme tady, my muži, dobrodruzi, egoisti, sobci, dendiové, já nevím co všechno na to, než přijde rýmička. To jste, holky, ještě vůbec nepochopili, co to je za tragédie. Ne, vážně, protože jakmile rýmička mužská je něco mezi ebolou a moribundem, rozumíte? Mm-hmm. Takže když přijde rýmička, přestávají písně, básně, války, ódy, my musíme k vám takhle hezky doklínat, vy musíte dělat hlazení, aby my jsme se z toho dostali. Chápete? A pak jdete a něco skvělého třeba uvaříte v kuchyni. Potom to celý je. Na tomhle kolotoči se jede fakt jenom jedna jízda. Děkuju. Já děkuju vám.